Ahoj lidi! Tímhle tím videem pokračujeme v naší krátké sérii kuželoseček a dneska se podíváme na elipsu. Vysvětlíme si, jak je definovaná a jak vypadá její rovnice. Jdeme na to. Tak jako všechny kuželosečky, i elipsa vzniká jako průnik kuželové plochy a roviny. Ta rovina je v tomto případě taková trochu šikmá, není kolma na osu toho kužele, tak jako tomu bylo u kružnice. A to, co vzniká jako průnik, te kuželové plochy a té světle modré roviny je ta elipsa, jo, ta oranžová křivka. Elipsa už je notně složitější křivka na popsání než obyčejná kružnice. Tam se měli střed a poloměr a bylo vymalováno. Elipsu si můžu představit jako takovou kružnici, kterou někdo vezme do ruky a zmáčkne. Třeba kdybych měl nějakou velkou hadici, která by měla tenkou stěnu a zmáčkl bych ji. Tohle bych viděl. Nebo pokud bych měl bečku s vodou. Když ta bečka je nenaklopená a podívám se z vrchu, tak vlastně ta hladina má tvar kruhu. Když ale tu bečku naklopím, tak to, co uvidím, nebude kruh, ale elipsa. Ve fyzice se s elipsami můžeme setkat u pohybu nebeských těles, protože planety a komety se po křivkách tohoto tvaru pohybují kolem Slunce. Můžeme začít tedy s popisem té elipsy. Tak jako kružnice má svůj střed, tedy bod uprostřed, podle kterého je středově symetrická. Potom jsou tu dvě dvojce takových speciálních bodů. Tady tyhle ty dva označím A a B a ty jsou od toho středu nejdál. Potom tu jsou druhé dva body, ty si dáme třeba fialově a ty jsou tomu středu nejblíže. A tohle bude C tohle D. Body A, které jsou od toho středu nejdále, tak těm se říká hlavní vrcholy. A body C, D, tedy body na elipse, které jsou tomu středu nejblíže, tak těm říkáme vedlejší vrcholy. Přímka, která prochází těmi hlavními vrcholy, tak té říkáme hlavní osa. A přímka, která prochází těmi vedlejšími vrcholy, tak té říkáme vedlejší osa. Důležité pro nás teďka bude to, že Vzdálenost hlavního vrcholu a středu se nazývá hlavní polosa a vzdálenost toho vedlejšího vrcholu a středu je vedlejší polosa. Není nutně pravidlem, že ta hlavní polosa je vodorovná, tedy rovnoběžná s osou x a ta vedlejší je rovnoběžná s osou y. Klidně by ta elipsa mohla být nastojato. Kdybych ji tady zakreslil, tak ona by mohla být třeba takto. Přímka, která prochází těmi vedlejšími vrcholy, bude vedlejší osa a tady tato svislá červená bude hlavní osa. Jo, ty hlavní vrcholy poznám podle toho, že jsou od sebe dál, než tady tyhle ty vedlejší vrcholy. Hlavní poloosa bude vzdálenost od středu do těch hlavních vrcholů a vedlejší poloosa bude vzdálenost od středu do těch vedlejších vrcholů, tedy ta vedlejší bude vodorovná. Nějaké značení těch bodů není nějak extrafixované, klidně by to mohlo být KL, MN, to je celkem šumák. Co se ale většinou striktně dodržuje, je to, že velikost té poloosy, která je rovnoběžná s osou X, tedy tato délka, se značí jako Ačko, a délka té poloosy, která je rovnoběžná s osou Y, tak ta se značí jako Bčko. Takže na začátek už máme za sebou takovou úvodní terminologii k těm pojmům, které elipsu popisují. A teďka se můžeme vrhnout na definici elipsy jako kuželosečky. Protože když si vzpomeneme na kružnici, tak ta nějakou definici taky měla. Byla to množina bodů, která má od středu konstantní vzdálenost. Elipsa evidentně musí být definovaná trochu jinak. A ta je definovaná tak, že je to množina bodů, která má od dvou fixních bodů stály součet vzdálenosti. Co to znamená? Tady totiž krom hlavních a vedlejších vrcholů jsou ještě dva velmi specifické body. A říká se jim ohniska. Ohniska vždycky, musím zdůraznit vždycky, leží na hlavní ose. Já ta ohniska teďka umístím, ještě nebudu zveřejňovat to, jak se na to přišel, jaké vzdálenosti jsou, ale ohniska se značí většinou písmeny E, a F. No, a ta definice mi říká, že když si vyberu nějaký bod x na té elipse, tak součet vzdáleností od dvou fixních bodů musí zůstat stále stejný. Takže když to zapíšu do nějakého vztahu, tak Ex, respektive velikost té úsečky Ex plus velikost úsečky Fx musí být konstantní bez ohledu na to, kde se ten bod nachází. Což znamená, že kdybych si ten bod x vybral třeba zde, tak když sečtu délku této úsečky a této úsečky, tak dostanu stejnou hodnotu, jako když sečtu délky těchto dvou úseček. A my jsme celkem snadno schopni si zjistit, čemu se ten součet rovná. Uvidíme to na příkladu hlavního vrcholu. Když si označíme Ačko tady, tak já tady budu mít tuto vzdálenost, tedy od A do E, a potom tu druhou vzdálenost tu dáme třeba žlutě do druhého ohnízka. A můžeme si všimnout, že když tyhle ty dvě úsečky sečtu, tak protože ta elipsa je symetrická, tak vlastně ta červená úsečka tady je i tady. Takže vím, že když sečtu tu žlutou úsečku a tu červenou, tak dostanu vzdálenost od A do B, což je vlastně dvakrát délka hlavní polosy. Poslední informace, která nám zatím zůstala skryta, je poloha těch ohnisek. A tu si ukážeme na novém obrázku, který je teda úplně stejný, jako ten předešli, ale už je méně začmáraný. A teď mě bude zajímat vzdálenost ohnisek od středu. Budu teďka třeba sledovat to ohnisko F a tuhle tu vzdálenost si označím jako E. To, jaká tahle ta vzdálenost je, se ukáže na bodu C. Když si tenhle ten bod spojím podle definice s ohnisky, tak vím, že když sečtu délku úsečky CE a CF, tak dostanu 2A. No ale protože ten bod C leží na ose symetrie, dá se říct, tak teďka vím, že ta úsečka CE je stejně dlouhá jako CF. No a pokud to dohromady dá 2A, tak tahle ta délka CF je Ačko. a protože tady ta vedlejší poloosa má délku B, tak mi tady vzniká hezky pravouhlý trouhelník s přeponou o délce A. Takže u elips vždycky platí tenhle ten vztah, že přepona na druhou, tedy Ačko na druhou, se rovná B na druhou plus E na druhou. A tomu Ečku říkáme excentricita, což nemá souvislost úplně s lidským excentrizmem, to, jak je kdo vystřední, jak se uhozeně chová, ale zrovna to slovo vystřednost se tady hodí. Protože když se vemu kořen toho slova, tak to je centrum, tedy střed, k tomu předpona ex, jakože mimo střed, a excentricita vlastně znamená, jak daleko je to ohnisko mimo střed. Čím větší excentricita, čím více je to ohnisko daleko od středu, tím je ta elipsa placatější. Pokud by ta excentricita byla nula, tedy ohnisko by se posunulo sem do toho středu, tak by se vlastně jednalo o kružnici. Přičemž ještě jednou zdůrazním, že ohniska se nacházejí na hlavní polose, jo? takže délku té excentricity taky vynášíme hlavní polosu. Pojmenovali jsme si tady všechny komponenty, ze kterých se elipsa skládá. A teďka se dostáváme k poslednímu velmi důležitému tématu, a to je, jak vůbec rovnice elipsy vypadá. Tvaru, ze kterého se nejlépe odečítají všechny informace o elipse, se říká středová rovnice, nebo taky středový tvar. Vždycky se skládá ze dvou závorek. V té první je x minus xová souřadnice středu. Jo, ten střed má souřadnice m a n, z druhé je y-n minus na druhou, tedy y-ová souřadnice toho středu. No a ve jmenovatelích toho zlomku je vždycky druhá mocnina délky té poloosy. Přičemž vždycky ačko, jak jsem říkal, to je ta osa, která je rovnoběžná s osou x, a b je ta poloosa, která je rovnoběžná s osou y. Zkusme třeba popsat rovnici. Tu naši elipsu, na které jsme to celé odvozovali. Vidím, že její střed má souřadnice 1x a minus 1y. Takže tady můžu psát x minus x souřadnice, což je jednička. V druhém zlomku bude teďka bacha y minus minus 1, protože y souřadnice je minus 1, takže dva minusy mi dají 1 plus. No a teďka ta poloosa, která je rovnoběžná s osou Y, má délku 2, takže B na druhou je 4. Ačko, tedy délka té hlavní poloosy, má velikost 4, vidím, že z jedničky se dostanu do minus trojky, takže to jsou 4, no a 4 na druhou je 16. Na druhé straně zůstane natvrdo jednička, no a máme rovnici, která nám popisuje naši elipsu. Souřadnice vrcholu, i kdybychom neměli nakreslený ten obrázek, se dají také snadno určit. Znám souřadnice středu. Jo, ten má souřadnice 1 minus 1. A když jsou hlavní vrcholy, tak u nich vím, že ty budou na té vodorovné poloose. Protože tady hlavní osa je teďka ačková, protože je delší než ta bčková. Jo, to tady taky napíšu Ačko je 4. B2. A A je o 4 vlevo než střed, takže dostaneme se do minus trojky, y vlastnou zůstane neměná, to je minus 1. Druhý hlavní vrchol B je o 4 doprava, takže 5 minus 1. Vedlejší vrcholy ty jsou zase na té svislé poloose, takže ty budu posouvat o 2 nahoru nebo dolů vůči středu x souřadnice zůstává stejná, y je o dvojku zvětšená, d má zase x souhřadnici stejnou a y o dvojku menší, než byla ta y souřadnice středu. Co o Na ně potřebuji znát excentricitu, takže když půjdu podle tohoto vztahu, tak e se rovná odmocnina a na druhou minus b na druhou. V našem případě Ačko je 4, takže A na druhou je 16, B na druhou je 4 a odmocnina ze 16 minus 4 je odmocnina ze 12. Tím pádem Ečko, protože leží na poloose, která je rovnoběžná s osou X, tak y souřadnice zůstane stejná jako souřadnice středu, to bude minus 1. Ale ta x, tak tam vlastně od té jedničky, Budu odečítat odmocninu z 12. Protože ta odmocnina z 12 je tato vzdálenost. Stejně tak fko. Tam musím přičíst tu odmocninu z 12. Takže 1 plus odmocnina z 12 a y souřadnice je minus 1. Úplně nakonec se podíváme na to, jak vypadají elipsy, které nejsou naležato, ale jsou nastojato. Jinými slovy, hlavní osa je rovnoběžná s osou y. Když se vemu třeba rovnici x na druhou lomeno 4 plus y na druhou lomeno 9 rovná se 1. To, že se jedná o elipsu, poznám podle toho, že u obou mocnin na druhou jsou stejná znamenka, jo, tady je plus, tady je taky plus, ale ty koeficienty, které u té mocniny stojí, nejsou stejné, takže se určitě nebude jednat o kružnici. Z tohle taky hnedka vidím, že Ačko je 2, Protože A na druhou je 4 a b je 3. Když se podívám na středovou rovnici, tak tady v té závorce má být xová souřadnice středu a tady yová. Tady žádnou závorku nemáme, ale pokud chci, tak já si toto můžu představit jako x minus 0. To celé na druhou. Jo, to samé zde. Takže vidím že souřadní se středu jsou 0, 0, Se všemi těmito vědomostmi můžu vystavit graf té elipsy a hnedka tady můžu značit, že toto je A o delce 2, toto je B o delce 3, tady máme střed. A pokud bych chtěl spočítat polohu ohnisek, tak si musím vzpomenout, jak vypadá vztah pro ten trůhelník, pravouhlík, který tady vzniká. Jenže tady bacha na to, mění se mi to, co je hlavní a vedlejší poloosa. Jo, tady teďka nejdelší z těch tří stran je ta B, takže já si změním značení. Jo, B na druhou je A na druhou plus E na druhou. Tím pádem E je odmocnina z B na druhou minus A na druhou což je 9 minus 4 v odmocnině a to máme odmocninu z 5. Odmocnina z 5 je něco málo přes 2, protože odmocnina ze 4 jsou 2, takže jedno ohnisko leží o odmocninu z 5 nad středem a opět ta ohniska leží na hlavní polose. Takže tohle bude E, tahle délka odmocnina z 5 a tady dole bude druhé ohnisko. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti video líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ příklady z analytické geometrie propočítat ještě více, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Je v ní opravdu hodně úloh na kuželosečky, roviny, přímky, jejich vzájemnou polohu, vektorové násobení, prostě všechno, co člověk na střední i vysoké škole potřebuje v analytické geometrii. Měj se!